OK, zdar lidičky, já vás vítám u dalšího dílu, tentokrát ze hry Pyramid Raid. Tuhle tu hru jsem stáhnul a objevil na Steamu, je to free to play hra, můžete si ji stáhnout úplně kdokoliv, kdykoliv. A určitě, nevím, napadlo mě, že bych si ji mohl zkusit zahrát a jdem na to. Upřímně jsem ještě tuhle tu hru nehrál, tudíž ani upřímně nevím ani jak se ovládá. Takže se na to sám zvědavý, jak to bude. Aha, ale to je docela dobrý tutoriál. Yeah. A jo, grafika je docela hezká, to musíte uznat sami. Mezerník, jo. Aha, tyvej, to je docela hustý. A jo, no. Oh yeah. Oh yeah. Takový parkour. Takový trošku složitější parkour. R. D. A? Ježíši Maria, jsem idiot. Ach jo. No, no, lidičky, takhle to dopadá, když někomu napíšete nějaký návod, že má zmáčknout tohleto a já to umlem zmáčknu, já blbec. Koukám, že se to tady pojede hodně na čas. Tak schválně zkusíme udělat nejlepší čas, schválně pak mi když tak napište do komentu, jestli jste mě překonali nebo ne. Což si myslím, že upřímně nebude nějak extrémně těžký, jo. Tak jdem. O, jo, aha. Znova. Super. Ach jo. No jo, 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 dobrý, jdeme. Tak. O, nějaký, ježišmarja. A je to trošku zpoždění, takže když dá zmáčknete to R-ko, tak se neděste, prosím vás, z toho, že se vám to ještě nenačetlo. Ježiš, to by to trvá, než to slejzneš. Ty vole, neříkejte mi, že tuhle hru ještě budu muset vyrageovat, ty vole. No jasně, idioté. Dělej. Tak, skáčem. Ano, jo, našli, cože? Aha, tady vlastně je cílem najít poklad a předpokládám, že teďkon půjdeme asi na další úroveň, na další level a ten bude ještě těžší. Play leveling pack, NK. Začne teda odsáď, report, ne, do pytle, nechci report. Tak, tady hned to a dáme play. Jo, dobře, chápu to, zatím to chápu. Tak, aha, jasně, tady ta mapa už bude mít nějaký překážky, už nás nebude hodit tolik za ručičku, i když to si budeme povídat. A ježiš, to mě sloulo, aha. Dobře, ano, mám poklad, super, 242 goldů, to je asi tady nějaká měna, předpokládám. A tím pádem jsme si otevřeli něco, co nevím, co je. Jo, a tamhle máme druhý rovnou, a jdem na to. Druhý level, dámy a pánové, druhý, what the fuck, what the fuck. Wow, wow. Wow, jo, super, tak to bojí, další level 242 dalších a back to level pack. Třetí level, jdem na to, play. Nejlepší čas tam byl asi jsem viděl 7 sekund, tak schválně, jestli se tomu aspoň líbíček, dobře, Erko, znova, si aspoň pod 10. Kolik mám čas, prosím, ať to je po 10, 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 prosím. Ježíš Maria, ty oslavenče. Aha, čas, co, kolik. No a já mám, ježíš, já mám 12, play again. Ty vole, 12, ty vado, cože. Myslím se, že jsem byl docela rychlej, ty vado. Tak asi zřejmě nebyl.
pojď. 9, 10, už to je pomalý. Do prdele, už se to posral. Fuck. Pojď, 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 pojď. Kurva, jak to mohl stihnout za těch, jak to mohl stihnout za 7 sekund? Jak to kurva mohl stihnout za... to je hustý. To je hustý. No nic, no já na to jebu, já pojedu další. Give my app. No, no, fuck you. Reportu level. Ne, nechci. Ty vole, dobře, tak já to teda udělám znova, no. Ach jo. Bum, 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 bum. Slep, what the fuck. Bum, bum, bum. Neslepuj mě ty hajzle. Tak. Neslepnul jsi mě, dobře ty. Do prkery, vorady, už se zase... Ty vole, chyť se, kámo. No, vidíš to, vole, když jsi debil, tak jsi debil, ty vole. Ach jo, ty vole, ten zombík je retardovaný. I když mi je jasný, že za to můžu já, jo, ale je lepší to svádět, no, zase slepnul, vole, ty jsi takový kreten, ty vole. Ani ská... No, ty vole, chyť se tam, ne. Ach jo, ty vole. A už se to začíná srát, ty vole. Dneska to začalo v Counter-Strike Global Offensive, když se mi srali kompetitivky a teď se to sere i u... Komentovat to vážně nebudu. Tohle to vážně komentovat opravdu nebudu. Jenom skáky a slyš... Znova. Tyva, tohle tu hru... Tyva, já jí znova. Ty vole, to jsi takový retard, ty vole. Ještě před chvilkou ti to tak hezky šlo, ty vole. A ty to musíš totálně podělat, ty vole. To ne. Co pa ti zvýšit obtížnost? OK. Let's try again this fucking awesome bitch. Jasně, spadni si, kreténe, vole. Hlavně, že ti říkám vyskoč, vole. Moje říkám, přikazuju, vole. A musím chvilku zřejmě počkat. A předtím mi to vycházelo tak, aniž bych musel... Znova debile. Znova debile. Já se na to vyseru, ty vole, ono to je načasovaný schválně, aby to stříhal vždycky, když... Jak to je mi to předtím vyšlo, ty vole? No i když předtím jsem to měl za 12 sekund, no. Znova, to je takovej idiot, ty vole. To mi poser, ty vole, co pa to je za dementa, ty vole, koho pa mi sem přidělili? No, ty vole, tak mě hitne druhá, ty vole. Jak tady na to nemám ztrácet čas, ty vado? No zase, jak do prdele? Vysvětli mi, jak... To tam mám skočit jako falešně? ...14 sekund, ty vole, a ještě se chytne. Ne, tak tenhle ten zombík je, ne zombík, tahle ta mumie je buď retardovaná. A podle toho lítajícího jazyku bych řekl i, že jo, je retardovaná. Lidi, předem upozorňuju, to jsem zapomněl upozornit před videem. Tahle ta hra, i když se mi před chvíli nezdála, tak dokážete ji vyrejčovat hezky. 121, super, ty vole. Jste fakt gumy. Tak, ach jo, play. No nic no, tak tahle ta hra, ty vole, bude ještě v hubu. Tak to vypadá jednoduše. Jo, aha. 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 Dobrý, v pohodě. Mám to. Ale vsadím se, že nebudu nejlepší. Ve. Vsadím se, že nebudu nejlepší. A upřímně to bych jinak pak nechápu, jak by to člověk dokázal dát, jakoby... O, 500, wow. 7. A jo, tak tady to už je o milisetiny, to je v pohodě. Tady jsem si říkal, ty, jak by někdo mohl být o sekundy lepší, víš co? To bych nepochopil jako moc, to bych nepochopil. OK, dáme tady naši mapu. What the hell? Aha, wow, hej, tak to je dobrá past. To je fikaná past.
Oh, aha. Tak takhle to funguje, oni chrlí ty píčoviny nějakou blbost, jo. Bum, počkáme. Bot! Ne! No, nebyl to vážně nejlepší čas, teda dokázal bych to i líp. Ale dali jsme to. 540, to není tak špatný, to je. Jsem ve finále neměl tak špatný skore. No, no. Vyjadřovat se k tomu nebudeme radši. 9 sekund, to nechápu, to je opravdu jak. To tam musel podletět podle mě pod tím jedině. Ty jediný vysvětlení nemám. No, ježiš. Aha, jo, aha. Wow. To je zajímavý teleport. Aha. Dobře, tady tam spadnout můžeme, jenom musíme si vychytat tu vzdálenost. Tak, super. O, když jsem skočil, kámo. Když jsem skočil, co to meleš, ty vole. Bum, no. Fá, si říkám, já tam skočím, ty vole, a on mě sežere. What? What? Ok, ale dali jsme to. Máme 228, což není moc. No, dobře, dobře, tak jsme už jsme měli trošičku lepší počet, jenom ne úplně nejlepší, no. Tak, jdem na to. Tak. Ježiši. Ježiši. Tady rádi asi lidi píchají, koukám a... Hej, what? Hej, tak to, tohle to je mazec, tak to je hodně hustá past. Kočička, ty vole, au. Dobře, never trust cat. Ne, wow, to vyšlo jako jen tak docela. Oh, 553, to musel být docela dobrý čas. Oh, lidičky, dobře my, máme čas srovnatelný, ty vole. Wow, my jsme 388, to není špatný. Tak, zbývají nám vlastně poslední dva kola a pak předpokládám ještě jedno se nám otevře, jako hlavní. No, nicméně lidi, asi jediný co, tak se ještě koukneme, co vlastně můžeme koupit za ty zlaťáky. Já nebo ne. Lidičky, sorry, padlo mi to jinak. Chtěl jsem si jenom kouknout, za co můžu vyměnit ty zlaťáky, a to se koukneme v příštím díle. Lajkujte, odebírejte, komentujte a zase příště. Zdar!